Footless. Footless. Not. No to snad nemyslíte vážně. Tenhle robot přece nikdy nemůže nahradit mé skvělé dívky v policejním sboru. No ne, nejenže nahradí, ale udělá taky mnohem více práce. Myron, Myron, pojď sem. Myron, dobře. A kdo je tohle? To je Myron, je to tvůrce. Bimboukopa. A kdy jste toho robota postavil mezi tím, co jste svačil? Ne, vlastně jsem ji postavil mezi tím, co jsem se díval na videoklip. Jo! Vůbec se mi to nelíbí a rezolutně s tím nesouhlasím. Naprosto nesouhlasím. To odstrčí ženy 100 let zpátky. Ne, dejte jí šanci. Prosím, Myron, ukázka, tak. Dobrý. Ano, ale co pak umí mluvit? Hej, jsi hluchá, tak nebuď němá. Mně se líbí. Je ti dost podobná, Didi. Je jako ty z laciného kovu. Jo, zapomněl jsem se zmínit, že robot velmi snadno zjistí, kdo je jeho nepřítel. Řekni nám víc. No, kontrolní deska nastavuje náladu. Můžete si vybrat, jaké nastavení chcete. Můžete nastavit vstupní kód na běžný, pokud s ní chcete konverzovat. Nebo ho nastavíte na mstivý a začne hledat nepřátele. A pak je zde ovšem kód zuživý, ale ten vám teď nebudu radši ukazovat. Ne, ovšem, že ne. Myron mi připomenul, abych dal vaší školy zvláštní dotaci za tuto bezvadnou práci. Takže Miss Devenshiner, tady je šek na $100, prosím. Ale pane, ten robot přišel na $10,000 jen za součástky. A to se nezmiňuji o účtu za doktora po té nehodě. No, dobře, řekneme tedy 150. To přece ještě vůbec nic nedokazuje, pane. Chtěla bych toho robota vidět při práci. No, jistě, jiný tady nastavím na pracovní kód. Při jaké práci chcete vidět? A co mi navrhujete, Myrone? Chtěli byste ji vidět, jak vyhledává a ničí nepřátel? No, jistě. Ne, to snad ne. Ať udělá něco snadného. Ano, to je dobrý nápad. Víte co, dáme jí k telefoní ústředně, protože tam to zvládne jakýkoliv blbec. To zvládne snadno. Počkejte moment. Jdeme. Někdo volá. Co se teď bude dít? Jen ji nastartuju.